Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer The Call of Beastmen. Tak, jsme tady docela v prekérní situaci, protože tady ta armáda Ludwiga je v dosahu. A pokud na nás vytáhne, tak to bude hodně špatný, hodně špatný. Nemůžeme se hýbat. Mám tady seznam takový kratší na pojmenování, ale já s ním asi počkám, až jak dopadne tahle situace, jestli na nás zautočí nebo nezautočí, protože kdybych vás pojmenoval a zautočili na nás, tak zřejmě dost z vás pomře, takže by to asi nebylo úplně fair, abyste hnedka přišli takhle rychle o jednotky. A já bohužel nemůžu ani změnit postavení, že bych si dal třeba skrytý tábor, takže by mě nemohl odhalit, nebo mohlo odhalit, ale bylo by to trošku těžší pro něj. Takže tak. Mimochodem spousta rad, spousta tipů, spousta všeho možného v komentářích. Jedna z rad byla 10, že si mám místo doplňování strán plus 3% dát třeba plus 10% proti lidským armádám. Já nevím, já jsem to tady hledal a nenašel jsem to tady, takže pokud víš, kde to je, tak mi to řekni, kde to je, protože já to tady nikde nevidím, aspoň z toho, co můžu udělat. Jo? Plus 5% k velení, plus 1 ke zkušenostem, plus 10 pro vládce a hrdiny, plus 15 příjmy z nájezdu, minus 10 přirozený ztráty, to jsou mimochodem jenom přirozený ztráty, ne bojový ztráty. A tohle je rychlost doplňování ztrát. Teď jsem to hrál asi 2 hodiny v kuse, sám tu kampaň. A to doplňování ztrát je upřímně docela jako důležitý, protože vzhledem k tomu, že doplňování jednotek probíhá pouze v případě, že jste ve skrytém táboře. A když jste ve skrytém táboře, tak vám nejenže klesá, jak se to tady jmenuje u něj, z těch ta zuřivost, ale nemůžete v podstatě kromě stavby a verbování nic dělat. Tak je důležitý, aby ten čas, který strávíte ve skrytém táboře, netrval příliš dlouho, protože se mi stalo, že jsem prostě jenom takhle třikrát, tři, čtyři kola jenom odklikával, abych seděl ve skrytém táboře a doplňovali se mi jednotky, což jako není úplně zrovna nejideálnější. Navíc u těch bestií bude asi docela zásadní to, že vzhledem k tomu, že budeme mít třeba po bitvě smečku Ungorů na polovině stavu a fakt jako asi nehodlám čekat na to 6 kol, než se mi doplní ten jejich stav, takže tam je zásadní to, že si ty jednotky budou spojovat, ty regimenty, takže nevím, jestli je úplně ideální, abyste si je pojmenovávali, mám jich tady kolik? 1, 2, jenom zatím 2, což je v pohodě, protože spojíme dohromady, ale jako radím vám je spíš asi nepojmenovávat. Nic, odklikneme to, Kazrak. Tak, tady právě, já jsem to teďka hrál ve stylu, že jsem si dal právě ten spodek nejdřív. Začal jsem na tomhle, protože zase náklady na udržování, to je super věc. Náklady na verbování, minus, to je super věc. Navíc my už to máme, takže kolik jsme v minusu, protože mám to debilní kolo, jasně, dobře. Pak co je dobrý, je tohle. V tom stylu, v jakém hrajeme, kdy hrneme hordy Ungorů dopředu, tak potřebujeme, aby chvíli vydrželi na tom středu, v té hlavní vřavě tam. Takže je dobrý, aby měli nějaký bonus. Stejně tak jako tohle z toho, ten čelní útok, protože jdou na čelo, to je jasný. A přesně, ty jízdní jednotky vlastně ani moc ne. Pak u toho, tohle dostaneme za quest. Ta bestiální vychytralost je taky super, protože nám to dává šanci na spozorování armád, přirozené ztráty, s čím jsem se zatím nesetkal, takže to zatím řešit nebudeme. Zatím dáme tohle, protože potřebuji doplnit rychlé armády v tom. Tady Kazrak, Malagor,
opět, jak si můžete všimnout, Malgor nejde pojmenovat, tak prosím vás, přestaňte psát o tom, že Malgor, že ho chcete pojmenovat. To by bylo fajn. Tady máme tu katagenezi, o tom jste se taky zmiňovali, k tomu se dostaneme. Ale opět bych rád tohle. Jasně, horda nemůže být ekonomicky úspěšná, dobře, ale potřebuju taky nebýt brutálně v mínusu celou dobu. Tak, uvidíme, jestli na nás zautočej, nezautočili. Brutální záležitost, zbývající tahy, brutální záležitost zranění způsobené zbraní plus... Jinak ten měsíc jsem zjistil, že se opakuje furt a je dobrý si to naplánovat dopředu, takže to je taky fajn. Armáda se nepohnula, takže my jsme přežili, což znamená jedno jediné, a to, že si začneme pojmenovávat jednotky. Takže po menší rozpravě s Godrikem, ano, chtěl si pojmenovat hrdinu, on chtěl pojmenovat šlechtice, takže bude tvůj. Godrik, vy dva stejně máte všechny hrdiny ve všech sériích, takže nevím, asi přestanu pojmenovávat hrdiny, aby o ní nebyla taková hádka. To bude úplně nejjednodušší asi způsob. Nechám vám jenom regimenty. To bude stačit. Tak. U Kazaraka jsem... Teďka já pojedu asi na Leidenhof. Ten dobijeme. Jasně, druhá věc. Doplňování, plenění, že jo. Tam máme na výběr buď to peníze, nebo to přízeň, nebo to je A, nebo ten přebytek obyvatel. Což jsem na to tady úplně prděl. Pravda, ano, uznávám, to byla chyba. Takže si budeme teďka po dobití Leidenhofu doplňovat přebytek obyvatel. Nebo respektive vybereme přebytek obyvatel. Koho máme? Spečka? Centikoři. Někdo chtěl centikoři. Já jsem přindal armádu pro... Můžeme se pohnout. Jo, jenže oni tady nejsou. No to nevadí. Protože my tam dojdeme a ona tam bude, ale to už nebude, to je vlastně odkliknutím kola se to přidá, to je jedno. Na to kašleme. Centikoři. Na centikoři byl velký nával, ovšem první byli zabijáčtí, ne, první byli pekelní jezdci. Pekelní jezdci se nám hlásí do služby. Zbylí dva regimenty, které tady mám, což jsou zabijáčtí koňáci a poníci strachu. Poníci strachu, to je jako fakt. Dobře, tak vy budete muset počkat, až budu mít nový jednotky. A co je taky dobrý tady, tyhle ty buffy těm zkušenostem. Protože tady toho je víc. Tohle a tohle. A ještě někde bylo něco na výběr, pak nějaký takový ty události, co se stanou a takhle. A to je fakt dobrý. To je fakt dobrý, to se mi líbí. Pojmenujeme tebe třeba, což seš ungorská stará garda. Jasně, to bychom měli. Horda sebevrahů, a tak tři. Horda sebevrahů. A ty máš někoho? Ty nemáš někoho. Dobře. A... Kdo tam byl dál? Kozlí válečníci, tak výborně. To je naše hlavní armáda, teda u Malagora. Ale ono se to změní, jakmile tady zautočíme na ten Leidenhof. Tak, výborně, tohle to nebudeme bojovat, to je zbytečný, máme to automaticky vyřešit. Tyto pár peněz, pár přízně, 1622, což není moc, ale 8 růst hordy je docela dost. Takže to si vybereme. Navíc jsme v plusu, takže úplně nepotřebujeme teďka peníze. Kafe. No, to postavení nájezdový bylo k ničemu, jak jsem pak předpokládal. Teoreticky jsem
mohl ještě zvolit postavení táborový teďka, což je škoda. S tím ale naštěstí my nejsme ve válce ani s tímhle, takže ty by na nás teoreticky jít neměli. My si to asi pak tady obejdeme kolem toho Scheinfeldu. Nebo zautočíme na Scheinfeld. Uvidíme příští kolo. Ah, Malgor poslal temnoty. Tak, Malgore. Jasně. Godric. Tady se mi líbilo, co se mi tady sakra líbilo. No, to je škoda tohle. Já ho nechám v armádě, totiž přiřazenýho. A budeme... Kouzla. Má jiný kouzla? On má jiný kouzla. On... to je... Já jsem dostal toho stejného šamana v té hře, co jsem hrál. Stejně se jmenoval všechno, ale má jiný tyhle ty věci. To tam nebylo. Zajímavé. Zajímavé, že to je náhodně generovaný. OK, armáda teda vyrazila. My teoreticky, co bychom mohli, je přepnout, nebo už jsme v přepadu, jakoby v tom, v postavení přepadovým. A mohli bychom je teoreticky přepadnout. Nebo takhle, to je naše jako jediná šance, jak zvítězit nad tou armádou. Ale my nejsme úplně ve stavu, v jakým bychom mohli. By mě zajímalo, jestli ty lesy a tyhle ty hvozdy přinášejí nějakou výhodu. Počkej, já chci Kazarka spíš dozadu. Tak, pánové, skrytý tábor, doplníme nějaký stavy. Tobě potřebujeme postavit. Potřebujeme tyhle sty. Tady bychom mohli postavit případně nic, takže potřebujeme postavit tohle. A u Malgora nemůžeme nic, nemá přebytek. Úplně jsem nepřišel na to, jak zvýšit u Malgora ten přebytek obyvatelstva nějak jako výrazně. Kolik máme? 5 regimentů. Dáme 6. regiment a tobě musíme naverbovat nějaký tyhle ty ungory taky, abys měl. Takže tak. Výborně. Jsme se schovali, tak odhalený pokus o přepadení, odhalili jsme vojsko naležící této frakci. Karl Bruck snažil se provést přepad. Ale nějakým to nevyšlo. Výborně, tak až budeme mít zase dvě, tady je důležité asi sledovat hodně toho, kolik máte toho přebytku, abyste včas vždycky stihli se zastavit, utábořit, postavit a zase vyrazit. Tak, jak jsme na tom s doplňováním jednotek? Doplňování jednotek je docela v pohodě, ale tady ještě postavíme jeden a dva střelecký regimenty, tak... Armáda se nám zvětšuje. Tak, obžerství. Horda je běsná, nespokojená, více než jindy odmítají klanit se kmenovému kameni. O, tak to je teda. Oni se odmítají klanit kmenovému kameni. Další noc a volej po hostině obžerství. Co na to říkáš, pane? Juká noc. Jo, ještě by mi mohl někdo, když tak, protože tady to o tom vůbec jako nebylo nikde co napsaný. Co dělá ta nákaza chaosu pro ty bestie. Jestli to chápu jako dobře ze světa Warhammeru, tak my jsme v podstatě taková jako armáda toho chaosu, která prostě jakoby za ní dělá tu špinavou práci, nebo jako se taková ten přední vhoj, že jo, jejich. A šíříme tu nákazu taky. Jaký bonus z toho máme? Protože samozřejmě, jasně, buď to můžeme tady rozšířit nákazu, tady jsou vždycky dvě možnosti. Jedna, která spíš jakoby podpoří tu hordu jako takovou, a jedna, která podpoří toho našeho pána, ten chaos. Ale co nám jakoby dobrýho přidá to, že se zvětší nákaza chaosu, to možná bude napsaný už kde. Ne, dáme tohle. Moc plná hodování. Jednu věc, kterou vím teda, je to, že
v té provincii, kde jsme, kde se nacházíme, je, že jo, nákaza chaosu nějaká. Tady je třeba konkrétně 51%. Co čeho jsem si všiml, je, že ta armáda nepřátelská, konkrétně těch lidí, když oni pochodují potom po té provincii, tak mají pak přirozený ztráty, když je tam příliš velká nákaza toho chaosu, což je docela teda masakr. Jestli to má ještě nějaký jako jiný efekt, to úplně netuším. Počkej, verbujeme? Nebo jsme naverbovali? My jsme naverbovali. Tady máme plno, tady máme víceméně plno. Takže si vydáme se kupředu. Kde máme hranici? Tady máme hranici. Že bychom se vydali na hranici, půjdeme postupně pomaličku, polehoučku, nebudeme to přehánět. Mám pocit, že s touhle armádou, kdybychom se vydali, tak můžeme toho šlechtice sejmout. Půjdeme prvé s Malagorem, protože ten má větší armádu postradatelnou. My chceme jet do Sendenu? Nebo zrušíme ten Scheinfeld. Zkusíme ho vylákat, hele. Uvidíme. Nevím, kde je. On se někde schovává, Parchant. Necháme si armády u sebe. On na nás nezautočí. A možná se ještě pohneme. Tak, dobrý. Změnil se magické proudění. On je... Na to nemůžu zautočit. Tady má kolik, tady má... kolik to je? 7, 8, 8 regimentů plus... plus skoro plná armáda. To ne. Já musím vylákat na otevřený ten... otevřený pole. Nebo ho přepadnout, když se bude pohybovat někde. Co kdybychom se skryli? Jaký máme přebytek? 1, 0. Co kdybychom se skryli někde a... Problém je, že já za chvilku nebudu mít prašule, to je... A příští kolo je úplněk. Ten skrytej... Co kdybychom jednu armádu skryli? Když jednu armádu skryjeme... bude se účastnit boje, když zaútočí na tu druhou vedlení. To je... To je určitě věc, která se dá vyzkoušet. Problém je, že bude klesat ta zuřivost. Čeho jsem si všiml, že... u zelenokošců je daleko jednodušší udržet tu zuřivost, než u nich. Udělám z těch. Nekonečný lov. Výborně, to jsme vyzkoumali. Tak, měsíc. Teď se nacházíme v jaký situaci? Teď se nacházíme v situaci, kdy se nepotřebujeme příliš rychle pohybovat. Nepotřebujeme doplňovat vůbec. Nepotřebujeme víceméně bestiální zuřivost. Potřebujeme peníze hlavně, takže to vůbec. Zkušenost pro všechny rekruty. No, nebudeme... Jo, jasně, v podstatě tady nahradíte to, že ty náklady na to verbování je o 100% vyšší, takže za Ungory zaplatíme nějakých 600, ale zase budou mít zkušenost číslo 4, což je docela masakr, ale my si vezmeme bestiální sklony, protože rychlost nepotřebujeme a ten útok bonus se hodí a je to na jak dlouho, na 3 kola. Vyzkoumáme dál. Přirozený ztráty určitě ne. Velení proti lidem. Při naverbování. To jsme teďka naverbovali, to je škoda. Ale rychlost doplňování ztrát. Proč je to zamknutý? Protože mám 5000, proto je to zamknutý? Asi jo. Teďka přemýšlím, jestli dáme velení. Nebo jestli dáme... Tohle ne, tohle až naposled víceméně. Protože tady jediný, co tady zajímavý, je ta síla zbraní pro Minotaury, ta je zajímavá, ale jinak v 8 kol, to už budeme určitě po bitvě. Sorry, ale mně se prostě víc líbí to doplňování ztrát, protože je tady velení. Já jsem zatím proti
lidem problém neměl s velením ani v tom, co jsem hrál já, a to jsem dával až potom. To jsem bojoval proti velkým armádám. Verbovat teďka nebudeme. Já radši rychle doplním ztráty. Vím, že mám problém se zuřivostí, že mi klesá příliš rychle, než ji stačím doplňovat. Tím pádem potřebuji trávit co nejméně času v rámci táboření. Ještě to necháme takhle, uvidíme, jestli náhodou něco neudělá. Baby, von vytáhl. Ne, my už jsme. Teďka otázka. Protože pojedeme s armádou kterou? Pojedeme s armádou Malagora. Takže mu dáme... Počkej, tak. Takže ti dáme nějaký jednotky. A zautočíš na něj. Ungory. Možná jednoho Ungora. Rozhodně ti dáme ale tohle, tohle a tohle. Tak, dáme mu ještě něco. A to už je pozdě. To jsem měl přemýšlet předtím. Nevadí. Počkej, já se potřebuji dostat někde tady na kraj. A výborně. Tohle by měli nějak líp udělat, ten systém toho společného bojování těch armád. To je furt takový, jako mi přijde hodně. A všechno je tak, jak má být? Asi jo. Hele, já to nebudu riskovat. Ne, počkej. Tyjo, kdybych zautočil tím druhým, to by byla docela psina. Přepadení. Ale jako upřímně musím říct, že mi přijde, že ta umělá inteligence je v téhle kampani trošku horší než v té předchozí. Než v té velké kampani. Nevím, mně to přijde, že to je takový, že dělá blbosti ta. Je možný, že teda v rámci toho, že jsme byli skrytí, ten tábor, že oni si mysleli, že jsme otáhli třeba, a že tam jenom jedna armáda chtěli nás přepadnout, což se nepovedlo. A takže dopadli tak, jak dopadli. Teď jsme zase v tom lese, to je... 21, to je slušný. Víte, co je slušný? Že ta druhá armáda přijde odsaď. Ty kráso. To je masakr. Jak to uděláme? Ungory pošleme sem, tady linie Ungorů. Tady mají střelce a kopíníky, což je problém. Tam nemůžu poslat minotaury. Mohl bych tam poslat jízdu, teda na ty střelce aspoň. Ale spíš tam asi pošlu smečku Ungorů a tady lovce lidí. Možná Godrika tam pošlu. Nevím, uvidíme. Vy, pánové, běžte sem. Máme solidních 24 FPS. Wow, ok. Tak. Víte, co je? Co má strašně blbou obranu proti lučišníkům? Kopínici, bez šítu. akorát přesně v dosahu. Kde máme jízdu? Teď otázka, jestli by bylo lepší obět ten shooter a napřímo takhle. Asi jo. Oni nás hlavně neuvidějí tam. Takhle. A pošleme tam se štítama proti jejich kopíníkům a těm štítům. No a pak... Tady dojde tahle armáda, to znamená naši drazí... Malagor by mohl zůstat někde ve středu.
a vy byste to mohli táhnout. Vy jste takový trošku bezprizorní tady, pánové. Vy to budete táhnout po středu. Tady potřebujeme trošku podpořit ten střed. Počkáme s nima, až se to trošku otevře, tak oni se tam někde protáhnou. Máme u sebe. Ty máš zatím jenom jedno kouzlo, bohužel, což je škoda. A kde máme minotaury? Tady máme minotaury. Já nechci tahat úplně jakoby čelně, takže takhle. Tak. Oh, shit, oni tady mají ještě hrdinu. Sakra. A tak s tím si poradí. Tam nebudete dělat žádný piruety, pánové. A znamená to ale, že... Malagor je daleko. Malagor už je daleko. Co dělá tohle z toho? Slabé proti příliv zla, silnější v boji proti mnoha protivníkům. OK. Dobře. Tak. Čelní útok. A nebo ne. Rozdělte si to, pánové, rozdělte si to. To je zase zranění bojových jednotek. Co to dělá? Vysávání duší. Silnější proti jedinému protivníkovi. Aha. Jenže on je tady. A nevadí. Jak to dáme na regiment. Vyjdete doprava. Příchozí jednotky. Kde ta cesta? Tady. Si budou muset poradit s tím hrdinou. Tam je Khazarak, takže ten si s tím poradí. Všichni máte rozkazy. Teda kromě vás. Vy byste mohli zaútočit na ty střelce a vy zaútočit na tenhle regiment. A jakmile přijde... Vás možná pak přesunu sem, uvidíme, jak se to vyvine a jakmile přijde tady armáda, tak se pustí do těch z těch. Jo. Prázdgo. Trošku to zastavíme, protože naši hrdinové se musí taky krapet zapojit. Aby to bylo fér. Hlavně nám přišla už strašně rychle teda nová armáda, což je teda bomba. A musíme ale... Ne, vy sem, vy jste blíž, vy jste dál. Musíme roztáhnout pořádně. Tak, šup. Střelce dáme na druhou stranu hlavně. Dobře, tak. Vy byste podpořit Ungory, protože ty tam docela prohrávají ten boj. Proč se tady... Proč tihle dva minotauři tady jenom tak stojí a nic nedělají? A kde se to bortí? Střelci samozřejmě zdrhají, tak budeme honit, to je fajn. Tady se to bortí, takže... Vy musíte podpořit tuhle armádu. Nebo spíš tohle křídlo. Tak, výborně, vy střel sem, protože tam akorát možná spíš střílíte na vlastní. Výborně, můžeme to pustit. Jak jsme na tom, střelci, dobře, to je všechno, co nám přišlo. Víc toho nemáme. Dobře, s tím si vystačíme, to je pohoda. Tak, jak to vypadá? Vypadá to brutálně. Vypadá to hodně brutálně. Tak, střelci se zastavili, ty už nemají kam utíkat. Takže doražte. A už drhá armáda. A já tady totiž chci províst jednu zásadní věc, a to tohle a kde máme? Tohle. Tohle, tak, zabítých co nejvíc, protože to je armáda, která bude zdrhat. Tak,
zautočte na tohle, ty vám zdrhaj. A vy zautočte na tohle. Tak, to zrychlíme, ať se tady zbytečně netrápíme. Časově. Mé skryté jednotky byly odhaleny, to už je trošku pozdě, ne? vy zkuste zmasakrovat tyhle ještě. Taková sprška. Tak, to by stačilo. Easy peasy. Easy peasy lemon squeezy. Dostali brutálně na kotel. Fakt je to nějaký lehký, protože mít takhle malý ztráty, to teda... Peníze fajn, tady si zase můžeme vybrat buď to peníze, což nám ale jako hodně, hodně to snižuje tu zuřivost, což se mi nelíbí a tu zuřivost se mi tady drží udržovat tak tak. Povedlo se mi dokonce vytvořit ten vák, nebo něco jako vák, ale po dvou kolech se rozpadl prostě, nebo po třech kolech. Takže tady je to taky těžší, nebo velení, což tam je spousta věcí, které nám upraví velení, co jsem přišel, co jsem tak viděl z těch různých situací, co se tam, těch náhodných eventů, co se děje, tak není potřeba, si myslím. Takže zase doplnění jednotek. Já fakt si myslím, že to doplňování jednotek je tady dost jako esenciální. Výborně, výborně, výborně. Schopnosti. Dáme schopnosti katageneze, ale dáme si teda tu katagenezi tomu Malagarovi, když jste o tom tak básnili v těch komentářích. Ale ne. Tady. To fakt má úplně jiný věci. Fakt má úplně jiný kouzla, než měl tamten. Přitom je to ta samá postava. To je docela dobrý, ale zase na druhou stranu, že to dělají takhle náhodně. Aspoň to není úplně... kouzlo sněhu země... To jsou debuffy v podstatě. Velení... velení není špatný. Silně pozbuzuje magické... To je takový... Ale má horší teda věci, než jsem měl předtím. Má teda horší věci. Dám tohle sněh duše. Tak a ještě by tady měl mít... Kazrak by měl mít schopnosti, bestiální vychytralost dělá co, šance na spozorování, jo, to je šance na spozorování, to není vůbec špatný, ještě jsem chtěl dát ty ungory. Jo. Tak. Tak, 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 tak. My můžeme ještě přepnout a doplnit ztráty. To je bomba. Bohužel nemůžeme pronásledovat, tak aspoň přepneme, aby jsme to trošku doplnili ztráty. Jak vidíte, tak půda zamořená vojsky chaosu stvrdne na kámen a vane tam vítr řezavý jako nože vyrobené z ryzího chladu. Takže on brutálně přichází cože? Předpokládaný počet vojáků, který ti zůstanou, jo, aha, zůstanou, já myslel, jakože okolik přijde příští kolo, to by bylo hodně teda, to by už zůstal jeden tam toho regimentu. Nic, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video s Total War Warhammer, doufám, že tentokrát jako to bylo trošku lepší než minule, že jsem se vám trošku zavděčil a my se uvidíme zase někdy příště, tak čau.